máme další bod jednání a to je bod číslo 7. Já jsem vám zaslal směrnici k zadávání veřejných zakázek obci Kostelec u Holešova. My jsme ji měli zpracovanou, ale v důsledku změny zákona a tak dále jsme ji nechali přepracovat a já jsem vám ji zaslal, dá se říci, možnému prostudování, takže pokud máte co to. Takže tomu nějaké připomínky, tak chcete se k tomu vyjádřit. Tak v podstatě ten text byl stejný, jak ten minulý, jenom se tam upřesali ty paragrafy, protože se přečíslovaly paragrafy ve 137. Ale to, co podstatné vypadlo, bod 6.3, že se změní výzvy zveřejní na úřední desce a na webu obce. Ano. Chápu u těch malých věcí, jako tam asi je to zbytečná komplikace. V podstatě já vím, že zákon tuto věc neříká, neřeší, ale praxe je taková, že říká se tam uzavřené a otevřené výběrové řízení. Tak, jak to je navrhnutý, tak všechny naše výběrové řízení budou uzavřené, to znamená do 6 milionů bude to uzavřené výběrové řízení. A za uzavřené ty důvody jsou k němu takové, že chce třeba obec podporovat místní firmy, místní podnikatele. Tomu rozumím, když bude o nějaké lokální věci, že chceme podpořit místní lidi, aby tu zakázku dostali od nás, od obce. Ale sami dobře víte, že na oknech jsme oproti projektovaným 650 000 ušetřili, kolik to bylo, za 380 000, jsme ušetřili hromadu peněz, jenom proto, že ta firma nebyla lokální a přijela prostě od někaď z Jižní Moravy nebo z Jižních Čech, já už si to přesně nepamatuju. Z Jižní Moravy, hlavně nebylo z těch přímo oslovených. A prostě našli si to na tom webu, nebo prostě roboty to našli, nebo něco, to je jedno. A našli si to, dali nabídku, okna udělali, myslím si, že byla spokojenost, protože jsme je pak ještě použili na výměnu těch oken a dveří v Sokolovně, jestli si dobře pamatuju. A to je jenom prostě ukázka toho, že prostě bychom že ta výběrová řízení měli dělat otevřená. Rozumím těm malým, jo, to je asi bez diskuzí. Ale ty větší si myslím, že to není dobře, když to takhle v té směrnici máme. Tak já jsem to samozřejmě konzultoval a znovu říkám, že většina obcí žádnou směrnici nemá. Nám ji doporučila paní Hermanová a já jsem se tomu nebránil a myslím si, že je to dobře, že ji máme. Ale zase na druhou stranu spousta lidí mě říká, proč tam dáváte věci, které tam být nemusí. To znamená, když my to tam nemáme, a vyvěsíme to na stránky obce nebo dáme to na profil zadavatele a tak dále, to nám nic nebrání. Ale já se chci vyvarovat jedné věci, že jsme potom svým způsobem, jistě, říkal to tady kdysi na posledním zastupitelstvu i pan Littner, dělal jsem starostu 10 let a dopustil jsem se řady chyb. A my jsme se dopustili chyby, že jsme neměli navěšeno úvěr na stránkách obce, www stránkách obce. My ten úvěr budeme soutěžit znovu, abychom se vyvarovali problému, že nám to někdo napadne, a to by 100% někdo napadl, a my bychom to měli špatně. Takže my touto cestou nejdeme. My tu směrnici o zadávání veřejných zakázkách máme v souladu se zákonem a pokud něco uděláme, já si nemyslím, že když budeme něco soutěžit a dáme to na stránky obce nebo to někde vyvěsíme, můžeme se taky na tom, když už nějakou tu zakázku budeme schvalovat a si řekneme, bude dobré, když to tam dáme, asi to v rámci toho usnesení odsouhlasíme, tak to tam dáme. Ale když řekneme třeba, že to není, když to tam budeme mít, tak už to musíme vždycky dát. Když to tam nemáme, můžeme, když si to odsouhlasíme nebo řekneme, anebo nemusíme.
To je ten rozdíl. Jestli k tomu můžu, já si myslím, že většina z nás se shodne, že by neměli mít zájem, aby se těch výběrek zúčastnilo co nejvíc firem. A nevěřím tomu, že když to tam nebude, že to na ty stránky obce dáte. Protože ty stránky obce jsou v podstatě mrtvý poslední. Dobře. Když zaběhnu do příkladu, opravovala se školní jídelna, administrovala to nějaká olomoucká firma, oslovovala 3 firmy, 2 z Hranic, 1 z Kojetina. Ve stavebnictví to funguje tak, že jsou 2 domluvení, třetím dělá Křoví. Znamená, kdyby to byla na stránkách obce, v okolí je dost stavebních firm. Je to pod zákonem? Ale toto nejde, ale my Ne, nebo není? Je to v zájmu obce, aby jsme to vysoutěžili levněji. Však jo? Je to v rozporu? Není. Tak proč bychom to nemohli mít A proč přísnější než myslíte, zákon? že to tam nemusí být? Protože... Já si myslím, že priorita je, aby jsme prostě ušetřili peníze. To jo. Ano, nebo ne? Takhle, nechte mě domluvit, prosím, jo? Protože když s někým mluvím, řeknu vám, my budeme dělat rekonstrukci toho o to. Jo, fajn, podívám se na obecní stránku. Podívá se, stáhne si podklady, přihlásí se. V okamžiku, kdy to tam není, podívá se na obecní stránky, je tam hobby, bude hledat. Teď jsme se o tom bavili, dělali se okna, pravda, nebyla moc snaha, aby se to moc rozšířilo, ale snažilo se nás dost. To znamená, že zase vítězná firma nabídla výrazně lepší cenu než nejlevnější z přímo oslovených. To samé u těch světel. Všechny 3 firmy, které se přihlásily najít, dali... Dobře, my si tomu rozumíme, není to potřeba tady dál, rozumím tomu, že říkáte, že když bychom to měli přísnější jako tuto směrnici, než je zákon, tak ušetříme peníze obcí. Obce je, aby se to zveřejňovalo všechno. V posledním... A na co nejjednodušším přístupovým bodům, což jsou stránky obce. To, že vy třeba řeknete, že zápisy jsou na úzobu, tak já když bez přihlášení vlezu na web obce, prokliknu se tam, dostanu se na základní stránku úzobu, tam si musím vybrat z... Ale to jste odbočil teďka, pane Měrko. To je příklad, je to podobné. Tam si musím vybrat z pomračujících 15 obcí, které úzob používají. Z toho asi 4 tam mají jenom jeden zápis. Jo? Ale my jsme dobří, ne? My jsme dobří. Vidím tam 3 poslední zápisy. Dlouho mi trvalo, pak mi junior poradil, kde najdu další. Jo, každopádně chci říct, že v našem zájmu by mělo být to maximálně zveřejňovat, aby jsme měli co nejvíc uchazečů. Dobře. Tady ta úprava té směrnice, i sice není to rozpor se zákonem, ale jde proti našim zájmům. Nejde. Nejde mě to říká, že to chcete utajit, aby bylo co nejméně uchazečů. Proč do toho taháte kostela? Ty jste nemá co společného. Tak řekněte, že jsou roštěnčí hasiči hajzli, tam jsou 30 let členů. Já neříkám nikdy. Máte někdy štěstí. Já si myslím, že To je úplně to samé. To jste přehnal, ne? To je úplně to samé. já si myslím, že není v zájmu nikoho z nás tady, aby se cokoliv prostě pořádalo nějakým způsobem tajně pro vybraný okruh uchazečů. Prostě praxe je, a zákon to tak chce, že, nebo zákon to o tom tak hovoří, že se v podstatě výběrové řízení vyhlašuje tím způsobem, že se výzva 3, výzva 5. To je, Minimálně. ano, to je prostě zákonný postup. Jo? Samozřejmě jako je v zájmu obce, aby se to vyvěsilo na stránky. Myslím si, že řada těch výběrových řízení vyvěšená na stránkách byla ještě předtím, než jsme měli nějakou směrnici. Jo? Čili v žádném případě není tady zájem nějakým způsobem něco. Vy jste to tady několikrát naznačil a mě to prostě už začíná celkem zvedat ze židle, že máte prostě, pořád nějak naznačujete, že rada obce se chce chovat nějak snad ve svůj prostor, nebo že z něčeho něco máme. Já bych, pane Měrko, ještě jste nedostal jste to. Ale nepřímo to tak neříkáte, ale zaznělo to tady už několikrát, jo? Takže já bych vás jenom chtěla požádat, abyste se zdržel tady těchto náznaků a těchto Měrko, projevů, protože to opravdu jako se může některých
členů a možná i všech jako dotkne. Já bych vám, vážení spoluobčané, pokud vidím, že jako čas letí a ono tady budeme zase možná dnes o něco déle, já bych vás požádal, kdybyste vydrželi až do konce. Potom před diskuzí poslední bod bude, kdy tady složíme účty za celý tento kalendářní rok, co jsme v obci provedli, v jakých cenových relacích jsme to provedli a jaká je současná i situace, pokud se týká finančních záležitostí obce. Je to poměrně důležitá věc, protože skutečně tady takové ty ataky, to by se mohlo zdát, jak kdyby my jsme tady se třepali, jestli zítra zaplatíme elektřinu nebo vodu, anebo jestli nás třeba na domě seniorů na 3 dny neodstřihnou od plynu, že jsme v nějaké tíživé situaci. Nejsme, hospodaříme dobře, snažíme se hospodařit, jak nejlépe umíme, jsme schopni doložit všechno a co jsme zaplatili, zatím si stojíme. Takže tak asi. A takové ty věci, že kdybych já neoslovil firmu, tak ty, které byly, tak byly drahé a my jsme oslovili a ta byla nejlevnější. To jsou takové možná jako z těch bytí do prsou, že my jsme ti dobří, pokud se vám to povedlo, tak ano, ale věřte, že my jsme neměli žádný zájem na tom, abychom upřednostnili některou firmu nebo zase některou potlačili. Jdeme tak, jak nám stanoví určité zákony anebo tak, jak to pro nás někdo vysoutěží, jak třeba z okna vysoutěžili Mas Moštěnka. Nechtěl jsem to dělat ani já, abych náhodou nebyl nařčen, že jsme tam něco manipulovali. V žádném případě ne. Já bych se jenom vrátil zpátky k tématu ohledně ty směrnice, kdy, jak jsem teda pochopil, tak všechno bude uzavřený, tím pádem vy při výběrovém řízení nebo při výzvě schválíte určitý počet uchazečů a ty oslovíte. Teď asi nahraju do karet taťkovi, když řeknu, že nebylo by fakt lepší dělat to otevřený, aby měly ty oslovené firmy daleko větší konkurenci a už si šlapali na ceny. Není v zájmech obce, aby se to furt ta cena snižovala. Já jsem poslouchal právě velmi dobře. Potom dneska se celý den říká, že žádná oslovená firma nebyla nejlevnější, že vždycky ta, co nebyla oslovená přímo, byla levnější. A teď se doslýchám, že veškerý další výběrový řízení se budou dělat tak, že se osloví pouze několik firm. To tady nezaznělo. Já jsem přece říkal, že je možnost, že já jsem tady jasně řekl, že máme tuto směrnici a pokud zastupitelstvo obce bude schvalovat nad 200 000 korun a řekne, podle jako směrnice to tam nemáme, ale trváme na tom, aby toto výběrové řízení bylo navěšeno na www stránkách obce, pověřuje starostu tím až tím a už se to rázem stává. V tom případě se omlouvám. Není tam vůbec, ale nechtěli jsme to tam dávat, aby jsme byli přísnější, než nám stanoví zákon. V tom případě se omlouvám, já jsem se ztratil v tom přechodu na poslední bod. Jestli můžu, abych ještě povedl paní místostarostce. Já se teda moc omlouvám, pokud se to někoho dotklo, ty mé příklady. Nicméně, já o tom mluvím proto, že se na mě s podobnými dotazy vracejí občané. Co z toho mají, že to dělají tímto způsobem? Jo? A omlouvám se, nedaří se mi vysvětlit, že já to beru jakoby za určitou bezradnost, dejme tomu v určitých věcech vedení obce a tak, ale bohužel nevěří, vypadám jako pár před nima, jo? Protože pro ně je to jasný naprosto. Bohužel bráním vás. To je škoda, že se ptají vás a že se nezeptají nás. Tak, ať přijdou sem a řeknou to. Pane Měrka, jedna paní povídá. Pane Měrka se neodjede. Ale já jsem nikoho neobvinil. Ne, to já neberu. Já mám na přímý dotaz paní místostarostky. Pane Měrku, já se jenom zeptám, na jaký konkrétní případ se vás kdo zeptal? Co konkrétně byl to třeba člověk z Kostelce, byl to člověk z Roštění, který není úplně líto, jo, úplně mě tím opravdu překvapil. Jo. Přišel a říkal, co dostal váš starosta bokem, že jste tak dobře zastavil projekt. Jo. A já jsem dostal člověk pero, omlouvám se, a já jsem schopil vysvětlit, že tomu tak není. A já se ještě zeptám jednou, teda když se tak zeptal ten člověk, vy třeba chodíte na zastupitelstvo a víte, že jste projekt ještě třeba není zaplacený. Ne, projekt, omlouvám se.
Scholarest. Scholarest, tak. Jo, už je to mluví. Jo, takže, jo, jako, omlouvám se, že ti lidi se potkávají se mnou, baví se mnou o Já věcech. bych to spíš řekl, já jsem dostal zase úplně jinou informaci, že vy jste. Tak jo, tam se ale pan Šurava se hlásí. Jo, já jsem se hlásil, ale ty věci jsou celkem irrelevantní, protože to se vyhlásí o každém starostopě. Jo, ale to, co mají to mě tady. Otázka, já jsem se chtěl zeptat, proštění mají tuhle směrnici? Já nevím, je jedno, co mají. Nemají. Ale mě je to jedno, co mají roštění. V tom případě, kde je problém? Proč se tady osočujete navzájem? Ne, my jsme se... Problém je v tom, že tohle zastupitelstvo prostě nespolupracuje. My jsme se... Já můžu mluvím já ještě. Taky jsem mluvím poprvé a můžu ještě. A problém je, že to zastupitelstvo prostě nespolupracuje. A já myslím, že tady zaznělo moc dobře, víme, proč ta směrnice bude teďka okleštěná. Je to proto, aby se zjednodušila práce, to je ale výsledek tohoto dvouletého tady systému, který tady bohužel je. A já to jako nestranný člověk vidím, stejně jako spousta jiných. Indro, podívej se, stránky obce udělali, pospíšili s Mlčákem, kteří červili, jestli mají vůbec maturitu. Jo? Přesto za to dostali nějakou cenu, dostalo bez nějaký peníze, ty stránky žili, bylo tam vyvěšené všechno. Dneska máme nejvzdělanější vedení obce v historii, aspoň to říkal pan starosta první a je to mrtvý prostě, není tam nic. Mám se ještě reagovat, tohle není podstata vysvětlená. Pan Žurek se ještě hlásí a asi možná si myslí, že k té směrnici bude k něčemu. Pane Žurku, ještě máte slovo. Mě vadí v tom, že všechna výběrová řízení implicitně jsou uzavřena. Já rozumím tomu, že se to ad hoc věčně dá otevřít to konkrétní výběrové řízení, ale přiznám se, že spíš bych uvítal opačný způsob, aby všechna byla otevřená a ve chvíli, kdy tu výzvu tady budeme schvalovat, jakože to je v kategorii 2 a 3, to vždycky schvaluje zastupitelstvo, tak se tam v tu chvíli prostě dá napsat, že tato výzva je uzavřená, protože prostě je k tomu důvod. A k tomu, co jste říkali, k tomu, co jste říkali, že to není v zákoně, že to tak je, no, tady bych vás s dovolením to lehce poupravil, protože prostě v bodu 1.3 hned máte, že prostě se musí dodržovat paragraf 6 zákona, kde tam přibyla část věty, jo, zásady transparentnosti a přiměřenosti, to tam nebylo, rovného zakázání a zákazu diskriminace. Já vím, že pro vás jsou to možná jenom slova, ale ve chvíli, kdy uděláte všechna výběrová řízení podle této směrnice uzavřená, tak na vás bude černý Petr, aby vy jste dokázali kontrolním orgánům, proč jste to výběrové řízení udělali uzavřené. Všichni budou chápat, když to budou malé věci, že chcete podporovat lokální lidi. Tomu všichni rozumějí a myslím, že tady s tím nikdo nemá problém. Ale ve chvíli, kdy to bude prostě dodavatel z druhého konce, vemte si třeba příklad, uděláme světla. A uděláme světla malý, za 2 miliony. To znamená, bude to podle této směrnice. A proč prostě by se to neměli dozvědět? Budeme podle zákona. Nemůžeme podle zákona, je to o 6 milionů. Já jenom teda k tomu úplně poslední věc. Tato směrnice, tak jak je nově navržená, nám nepřikazuje dělat všechna výběrová řízení uzavřená. Ona nám to umožňuje samozřejmě, ale nepřikazuje, nezavazuje nás k tomu. To znamená, v konečné fázi, když my se domluvíme, že to prostě půjde na stránky obce a já budu první, který to bude prosazovat, aby se ta výběrové řízení prostě vyvěšovala, protože mám zájem na tom, abych vůbec ušetřila peníze, tak v čem je problém? V čem pořád vidíte problém? Já vidím problém v tom, že vy se nějak jako naivně představujete, že když tam napíšete, že ty výběrové řízení jsou uzavřený, že je nevyvěsíte na web, takže se to ty potenciální uchazeči nedozví. Ale to nikdo neřeší. Můžu? Pane Žurku, tady podle mě to trošku jinak zase. Vy tady říkáte něco, jakože automaticky každý chce, aby všechny výběrové řízení byly uzavřeny. Opačně v tom dokumentu je? Jo, já tomu rozumím, ale když tam dáte opačně, všechny budou automaticky veřejný, a jak jste říkal, můžete chtít případ, kdy třeba máte něco, kde chcete lokálního živnostníka si vybrat,
A teďka vy tam máte striktně daný, že všechno musí být veřejné. To znamená, vy nemůžete udělat potom výjimku, když to přehlasovat opačně, že jednou bude uzavřený a vyberete si. Můžete, do toho usnesení to napíšete. Směrnice není zákon, sám jste to říkal. A pokud si jednou schválíte, tak si máte daný a nemůžete jít proti tomu zákonu. Já bych nechal přečíst návrh na usnesení. Paní ředitelko, ještě? Tady v tom článku 5.1 je napsáno, že o těch zakázkách malého rozsahu třetí kategorie rozhoduje zastupitelstvo. U veřejných zakázek se vyzvou nejméně tři dodavatelé, o kterých má zadavatel vědom a tak dále. Tak si říkám, co brání nám zastupitelům, když my víme vždycky dopředu, že se to bude projednávat na zastupitelstvu, přijít se svými návrhy a schválit jich třeba 10 těch firm a oslovit 10 Ale my firm. to třeba nevíme, kdo se zúčastní. Třeba ta firma, co vyhrála ty okna, já jsem o ní v životě neslyšel. Ale předtím, než se to zveřejní, tak se můžeme tady prostě společně domluvit, prostě oslovíme ty firmy, protože tady je napsáno nejméně 3 a tady je napsáno maximálně 5. Proč by se nemohlo oslovit 10? V každém případě budete tvořit nějaký seznam. V okamžiku, když to prostě pláceme na obecní stránky, to se přesně každý kdokoliv. Jo? Nemáte s tím Já si ještě dovolil, prosím vás, jo? Jestli to je nejméně 3, tak to znamená až nekonečno. A to znamená, že my nemusíme dělat žádný seznam. My to můžeme pověsit i na stránky. To není napsáno, že to tam nemůžeme dát. Jo? Takže podle tohoto návrhu máme všechny možnosti. Jo? I tu minimalistickou, to jsou 3, i tolik, kolik budeme chtít, i to takzvané skoro nekonečné. To jasně, ale v každém tom usnesení ty konkrétní výzvy by musel být dovětek, že se toto vyvěsí na web. Na tom se můžeme domluvit, to je problém. Aby 15 zastupitelů bylo sloučeně spolčených, to nebude nikdy. Určitě ne. Já bych nechal přečíst návrh na usnesení, paní ředitelko. To je bodu číslo 7. Bodu číslo 7, takže je to usnesení číslo 8. Zastupitelstvo obce Kostelec u Holešova schvaluje směrnici k zadávání veřejných zakázek malého rozsahu ze dne 8.12.2016. Tak, kdo souhlasíte s tímto návrhem na usnesení, zvedněte ruku. 10. Kdo je proti? Zdržel se někdo hlasování? 4. Děkuji.